Dobrý den, ráno, vy jste černo, mé jméno je... Ačkej, a vás vítáme u 7. dílu Luciuse. Jo, tvoje chyba. Tak. Teď budeme mít pokus o vzdělání. Tak. Tohle bude poměrně hodně rychlá vraště. Takže půjdeme. Tak. Je tu. Tak. Where have you been, Lucius? I've been waiting for you. Jeez. Let's start our lessons. Yeah, that's me. Okay, Lucius. From these three cards, show me the one you think is the correct. Ty se čapkom mega šumě, takže se vám se toho mluvám. How much is 1 + 1 + 1? Tolik, 3. Very good, Lucius. How much is 1 + 2 - 2? Very good, Lucius. How much is 6 - 4 + 7 - 4 + 5 - 8? To je 3. To je 3. Tak. No, that is not correct. Ty jsi blbej. Schválně si to sami spočítejte a vyjde vám 3. Myslím, že good. Jsem něco poslal. Now our next subject is biology. Do you have your biology? Se piškám. Mám všechno. This is not a biology book. Let me see if I can find one. Teď přichází čas na naši zbraň. Ne, nezastřelíme ho. To bylo super. A my jednoduše prostě takhle vezmeme. Zastřelí sám týpek. A vraždě za 2,5 minuty hotová. Už mrkl a má černé oči. Počkat, co je toto? Se úplně usmívala tak, který se vypadá prostě nějaká moucha nebo který se vypadá. Víte, co jsem udělal s tou rukou? Prostě úplně kdyby tancoval. Čiho to nebylo, jak spadlo. Jo, dobře, zatřel jsem. Oh, teraz mi dávaj tu matematiku. Dobré, stopněte si to a přeštěte. Znám. Špehující Tom. Tak, teď zabijeme poslední služku, Susan. Susan. Už úplně začal šibat prostě. Pane bože, já jsem proto. No vlastně to... nejsem proto. Susan. Já ho zabiju, ty zabiju i tebe. A to je strašně sexy. A hej, zlato. No tak počkej, tam se ti setlil ty než na mě. Stará se opravdu. No dobře, no, nechám si to líbit. Počkej, teď bychom tady měli rozstředit prádlo. Tak nějak? Ať ve skříně, co je? Potřebuji rozstřídit to prádlo.
Plus. Tak. Nevím, jako jak to mám udělat. Hele, tady je náš děda, kterou jsme zabili. No počkejte, já bych zkusil. Ahoj. Hi, Lucius. Ona je úplně veselá. Bych zkusil tady vzít. Tak. Prostě s tím jít. No, aby to nešlo, třeba teď tady. Hej. Hej to. Tak. Jo, tohle patřilo čovitě. Počkej. Spadni. Nic. Aha, tak teď asi půjdeme do pokoje od Nancy, tak já to stříhnu. Tak, no teď už by jsme měli být už jenom poslední. Aha, Susan. Čekat, co máme tady? Jo, to je. Tak, to. Trouk se to laguje, nevím proč. Ale snad to vydržíte. Tak. Výborně, konečně. Když se vrátíme do našeho pokoje, tam máme konečně náš dárek. Jej! Poslední náš dárek. Hello, darling. Ahoj. No. A Susan mám taky rád. Ale tady je Susan píchala. Takhle bych to neřekl, ale Susan prostě je mega cool. Tady máme náš pokoj. A tady máme dárek, jo! Vidíte, jsme na tři kose. Počkat, já ji moc neumím ovládat. No. Nebo že já na to vůbec nemůžu jezdit. To je ale naprosto cool. Je to cool. To si musím znát. Kokos! Pane bože, se rukopě rukouká, ale... To mě tak... Já vím, že je to úplně cool, ale... Počkej, to je úplně mega citlivé. Nesmíme... Jo, dobré, už s tím umím. Tak.
Sorry, Krish, nemám na teba čas. Tak. No dobré, no. Tak. Žijeme plně tu kol. Přijednoduše. Prvně. Oh, hi, Lucius. If you have some spare time, you can search for my past cassette. I would, but I have to wait until... Ještě to zavřít, aby to zavřít. Can you get me my tire iron from the storage room? Jo, dobře, ale počkat, ty chceš tu kazetu, ne? Už ji u sebe nechci. Have you seen that cassette around yet? Tak, Pajcer, tu, a teď jo, seberem a záhadou se nám to zavře a zamkne. Tak proto je lepší si teda ten klíč vzít dřív, aby jsme mohli udělat toto. Protože bychom si ho potom přes tam tu dvůrku museli někde tam podávat, aby to by bylo blbé. Tak. Ten Pajcer si chtěl. Tak. Zůvod, chudák. Tady to máš. Thanks, man. Jo. Jo, už jsem spěchoval výborně. Počkej. Musím být rychlejší ještě. Ahoj, Lucy, ahoj, Suzy. No. Taky tě strašně bude. Jí, tak. Pokoj. Tam já nechci. Tak. Jo, takže... Musíme tady. Udělat toto. Už jenom čekat. Tohle tomová místnost. On má tady takovou srpatičku. Že on prostě špehuje různě ty. Má tady takovou dírku, kde tady hezky můžeš špehovat. Má fén. Tak. Výborně. Jsi tady Susan? Odsud bys měl přijít. Pojď, už jde. Tak, půjdu tady za ní, ona si mě nevšimne, to bude sranda. Teď já tady budu špehovat. Ukaž se. A, škoda. Hra se to budnout? Nedá, škoda. Tak. Se můžeme tady hezky podívat. Opět tady už podruhou vidíme naši náho Susan. Krásné, já vím. Ale teď co my uděláme, si vezmeme prostě jednoduše fén. Už asi víte. Ty kokos.
Počkat. Pak. Znova. Tak. Zajímavé, že si toho Susan vůbec nevšimne. Což je krásný. Ne, houpat. Výborně. Tak. Výborně. This case has aged me considerably. Tenhle případ mi výrazně připadá nejsem ani šťastnější, tady. Another accident, right? Figures. I know it's starting to sound like a broken record, but the door. What? Door was locked from the inside, so that's what it honestly looks like. Although my gut is telling me something else. Just do what you have to do. I honestly believe we've been cursed, and nothing can stop this. I hadn't ruled that out either. I asked the parish priest to come and offer counsel. So you told them to come here. My father reacted quite badly. We need to find your father, Mr. Wagner. I really believe he can provide us with more information. I don't know how much longer I can keep the feds off this. They're asking me questions about a reporter who went missing. He was investigating your family when it happened. Opět. Přidávkování kouře. Tak, 6. červen. Máme už narozeniny. Tak, teď bude opět double kill. Tohle je teda předposlední díl a tam ten už bude poslední. What's happening to us? Co se s námi děje? To mám čuchat. Sorry, Lucius. I'm just a little tired. Našel jsem. Zapnu hudbu, musím bude zase dobře, bude. Ona už je úplně zhulená, prostě už je úplně v té kebuli šibe, ta naši tita, mamě, Nemci. Tak. Takže už tenhle dům je vážně úplně prázdný. Já jsem se lekl, že jsme se bukli v textuře, pane bože. Je naše Lamborghini. Jo, jasně. Teď uděláme jednoduchou věc. Opět záhadně dáme. Dělej. Bůk. Dobré. Kde je? Tak, zavři to. Zavři to! No. Tak těžké to zavřít. Já vím, ty měř na to nedošáhneš, ale. Hej, slyšíš to? Myslím, že se zase rozbila pračka. Výborně. Sam? Ahoj, synku. Čára. Čava z Vysprvis. Teď. Musíme udělat, aby Will vypínal klimatizaci z garáže. Výborně. A pustíme se tady. Tak. Teď, jo, výborně. Jako přibíč. Tak, a teď
si vezmem. Máme tady. Prostě mu překrém. Čuchni si k tomu. You know, time passes a lot faster. Dobré. Prodlužil se mi naučit hadr do řídla a barvy. Chyl on lel a nemůže se mi naučit už výborně. No, koukni to, super, bilej. My už uděláme jenom zapravený motor a toho udusí. Nás ne, my jsme prostě borci, že jo, my jsme syn ďábla. Prak by měl zlomenou vás. Tvoro mi nic nedá. Nevím, drží konu nás tamto, když nám to nic nedá. No, sir. I didn't see anything. I was in the other room trying to fix the washer. When I came back, the car was running, and he was lying on the floor. You were in the next room and didn't hear the car starting by itself. No, sir. I didn't hear anything over the music. I know how it sounds, but I swear, I'm telling you the truth. Yeah, right. Well, you can explain that to the judge. I'm gonna go get the deputy here. So this is just to make sure you don't go do anything stupid. Tak tohle bylo všechno pro tenhle díl, jestli vám video líbilo, dejte like, jestli vám video nelíbilo, dejte dislike, kde je to dobré, pošlete to kamošům, já se mají branži kloučím a příští díl toto dohrajem. Napište mi do komentáře, jsme tady díky Kinder Bueno ještě jednou. Prosím, čus!